Ty vole, co to je? Nic to není. Ty vole, děláš si prdel? Ty přestaň se smát, ty co se tomu ještě směješ? Láska, tě miluju, já nechci, abys mě opouštěl. Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude jedno fakt vtipný video a bude to prank na Mácu. Ten prank bude o tom, že se nakreslím cucflek a Mácu nachytám, že mi to udělal nějaký kluk. Upřímně se docela bojím, protože vůbec nevím, jak on může zareagovat, hlavně se i bojím toho, že si tady toho foťáku všimne a tak. Máca tady za půl hodiny bude, takže myslím si, že je čas, abych si ho šla nakreslit, takže mi držte palce, ať to všechno krásně klapne. Vlastně použiju dvě rtěnky, jednu takovou do fialova a jednu normálně červenou a potom vlastně fialový stíny. Kolik bordelu tady zanechal můj cucflek, jo? Vlastně jsem se do něj jako by snažila udělat takový ty červený tubky, aby to jak vypadalo víc opravdovější. No. Vlastně si zahraju trošku tak na herečku, protože musím dělat, jakože o ničem nevím a tady to. Vlastně když jsem šla ze školy, tak jsem vlastně Mácovi psala, že jdu ještě ven, ale neřekla jsem mu s kým. Takže vlastně, až si toho cucfleku on všimne, tak si to může domyslet, že se mi to mohlo stát někde venku. Ten foťák budu mít položený takhle tady, takhle na stativu. A vlastně ten foťák tady mám úplně 24/7, takže toho vlastně má se ani třeba nevšimne, že je za play. Takže mi držte palce a myslím si, že to bude fakt sranda. Takže, co si teda dáme k tomu obídku? Co je? Co si dáme? Pojď sem. Proč? Pojď sem. Vyhlíží se, tamhle to. Nic. Já si prdel. Ne, teď tam nic není. Ty vole, co to je? Nic to není. To je cucák, proč se mi děláš debila? Od koho to máš? Vodníko, to není co to je modřina. Jo, vlastně takhle bobí modřina na krku, jo. To máš od vysavače, nebo od koho to máš? To je jedno. No, to není jedno, ty vole. To není cucák, ale. Já si srandu. To Ukaž není. to. To není cucák. Tak co to je? Modřina, už jsem ti to řekla. Ty vole, vidíte to cucák úplně, já si prdel. Ne. Tyhle, to se ti jenom zdá. To je modřina úplně normálka. Kdo Nikdo. ti to udělal? Přestaň na mě šát teďka. Lásko, Kdo ti, ty nikdo. vole, Nik. kdo ti to udělal? Okamžitě mi dej zpět, kdo ti... To není prostě cucák. Ty vole, dítě, to cucák. Není, lásko. Přestaň na mě šát. Pojď mi na pusu. A ty se tomu ještě směješ? I love you. S kým to bylo? S nikým. Sedni si a buď v Ne, klidu. vůbec. Sedni si a buď v klidu. Pryč. Nejdeš pryč. Ne. Ježíši, sklidni se. Slyším. Přestaň. Takže jako teď co? Teď se jako se mnou rozejdeš, že mám modřinu na krku. Sedni si a buď v klidu. Přestaň. Řekni mi, s kým to bylo. S nikým. A pryč. Proč bys šel pryč? Ježiši, buď v klidu. Přestaň. Takže se jako teď se mu rozcházíš? Nerozcházím, ale jako fakt nebudu s tebou, když máš cucák ještě u někoho jiného. Já, to není cucák. To není cucák. Co chci řešit? No, chci ti to vysvětlit, že to není prostě cucák. A jak si to teda stalo? Jak jsem byla dneska venku, tak. Kdo jsi byla? No mi řekni, když už No, to... s jedním klukem ze základky. A s kým, jak jsme? To je jedno. To je s kým. Dobrý, v klidu. Ty vole, děláš si prdel, ty vole? Ty si uděláš nějakým čurákem, ty vole, jako cucák. Ale teď já A miluji to... jenom Ale mě tebe. to je u prdele už, ty vole. Pryč, ty vole. Ne. Přestaň.
Já jsem se nepřijel se koukat na ten monokl, na ten cucek. Přestaň se smát, ve se tomu ještě směješ. Nejdo sem, ty vole. Přestaň. Víš co, tak se tady nechám, že to úplně upíčí všechno, ty vole. Pojď sem. Pojď si pro ten batoh. Pojď. Ty vole, tak mi ho dej to sem, ty vole. Já si prděl za mě. Láska, ti miluji, já nechci, abys mě opouštěl. Tak prostě děláš čuká s cucákem. Láska, za to nemůžu. Já to nemůžeš, takže o to může za to on, jo. Jak se jmenuje? To je jedno. Pokaždé ti mi řekni, jak se jmenuje. To je jedno. Vůbec na mě nešej, ty vole. Jak se jmenuje? It's a prank, bro. Jaký prank? Jsi na mě udělala prank. Jak se cítíš, Máco? Mám nervy. Look at this, jo? Vidíš to? No. Cucák, jo. To bude make-up, jo? Jo. To jsem si namalovala. A co k tomu řekneš? Přijde další prank. Jo, tak to jsem zvědavá jaký, protože já vždycky všechno zjistím. Takže děkujeme moc za zhlédnutí tady toho videa, doufám, že se vám to líbilo, doufám, že budete chtít další pranky, pokud jo, tak to napište do komentářů, protože mě to docela bavilo. Tak no, takže se musíte bát, že jsme se s Vácou rozešli. Furt jsme tady, jsme sil. Takže se uvidíme u dalšího videa a mám vás ráda. Maceli! Ahoj!